Ahoj, nazdar, já vás vítám při řešení budget. Jsem tu za 712. Změnil jsem si postavu. No, obrázek postavy. Mám tu výzbroj, došlo jsem nové epic boty, ale ty jsou na prd, protože jsou slabé. A od minule jsem dostal si novou explozi a kruh. No, skoro všechno nové mám. Tak, co bych mohl ukázat? Ukážem cech. Byl jsem tady, takže jsem tam daroval jednu houbičku. Někdo mi odepisuje na CS. To je jakýsi Pepa to. Ano, na toho jsem zautočil a pak jsem pozval pozvánku, protože mě složil. Ne, to byl Inčí, to byl... Ne, to byl... To byl, myslím, to byl Vecar? Jo, to byl Vecar, jo. Tuto zbraň jsem potřeboval. Nevím, proč na to bereme do cechu od levelu 50, to je mi jedno. Nemá cech, má. Ukážu vám souboj s Lukasínem MC. To se odehrál. Vidíte, je to ještě hodně staré, byl jsem levelu a starou zbraň. Ano, teď mám tohle, jinou postavu, jinou zbraň. Koho ukážu vám nějaké mamla se z cechu. Miganku. Tady mám Palapalíka, to je King tohle. Internence 280, hele, má nový tu B. Bám, milý divák. Miganko, to je náš zástupce. Pak je tu 1005 oblíbený youtuber, yeah. Pak je tu Malínek. A pak je to na Domce 12, toho neznám, no ne, to jsem já, to si dám srandu. Nokima, Plowman, Shades, no, já mu říkám Shades, on je, jak si já nevím. On má dopisy, ale já mu říkám Shades. Hacker, Ekvador, Jakubko, Vyrousek, Pepatou, Icegross, Morusak. To si furt nemůžu zapamatovat, ale to mě je jedno. Richardus, no comment. A Lukas MC, známej. On dřív ještě nebyl v našem cechu, ale teď už taky ho známe. Ten je nějaký nový. Navi. Jo, to je ten, teď myslím. Jo, to je to, co jsem pozval pozvánku taky. Počíš, že ještě není, no to je jedno. Jo, ten už je. Zlý kámoška, tu neznám. Subvojecka. To jo, to je ten borec. Co to je? Znám to pozvali dneska. Ale mně to jedno, protože si možná já mám questíček, sakra. Jsem nečekal. No, tak já už asi nevím, co budu dělat. Tady mám moje album, já hlavně sbírám kouzelníka. Vy tady tohoto samozřejmě, tady sbírám třeba tyhle hole. Przdla. To byl ten typek, kterého jsem pozval do cechu a on mě tam položil, tak... No takže co já s ním? Dáme si postavu ještě. A nevím. A to bude asi tak vše. Je to sice krátké, ale já musím končit, protože za chvíli jdu pryč. Ano, ještě se mrknem nějaké pěkné rukavičky. Já nemám goldy. Jak je to možné? Takže znechucen se s vámi loučím a při dalším videu zdar? Jo.